Na kameře je, co jsem dostal k maturitě. Takže to je jako taky 8 let. Takže jako ta baterka teďka v zimě... Ty vole, co ten tam dělá, podívejte na něj. Tady ta kamera je stará jak 2 roky. A baterka furt prostě jaký mráz. Podívej se, co ten krtek tam dělá. Tak no, ty baterka začne, že jo. Říkám, no tak tahle kamera stála 20.